Já vám teďka zahraju koncert in Havo. Ještě jednou, co nám zahraješ? Koncert in Havo. A co znamená? To znamená, že je to v Havo. No. A od koho to bude? A bude to od Readinga. Mhm. A s kým to budeš hrát? Já to hraju z videa. Jak z videa? Že to by si nám musel vysvětlit. Že máme jinou nahrávku. A tu si pustíme a já hraju s takovou holčičkou. A proč? Protože maminka neumí doprovod. Protože ten doprovod je těžký a maminka ho neumí tak dobře jako paní z nahrávky. Tak můžu vás i Matěj? Jo. Tak jo. Tak já pouštím.